přátelé, je čas na omezovač. To nějak musí být. Nebude, vole. Ve chvíli udělat ten kusel. Krou. Oči začíná akce. Vypadne Jahůd. Těžko říct, ne?
Speed of the light, hope we don't crash. Hope I don't crash. Flame made her switch. Got her hand on my stick. We get lit. So this shit better than black eyes. Why did she run me black eyes? We so giddy. She shows me that she's gonna get it. I can't trust her. I can't trust her. Thank you.
moment, musíme srovnat opravit trať, poprosit traťové komisaře, pomocníky, nebo spíš jednoho. Na startu už nám stojí další jezdec ovšem, král Jelima, Jakub Herián. Tak to je šéfe.